Čus lidi, moje jméno Nepostěl, si tomu dnešního věda ze hry Heroes and Generals, fuj. A dneska to bude nejspíš poslední díl z té série, protože už, ježišmarja granát, protože už mě ta hra vůbec nebaví, už mě normálně leze krkem, nemůžu ani vidět, protože je to strašně zapagovaný a optimalizace je tak hrozná, že i Cyberpunk je podle toho v krásném stavu, a to už je co říct. A jo, prostě už mě ta hra sere, už ji nemůžu ani vidět. Teď jsem přesedlal na Headletu, ze který už video vyšlo a ta hra je oproti tomu úplně špicovní a aspoň vývojáři s tou hrou něco dělají. Toto video už možná točím na popátý, vždycky jsem u toho měl vyplý mikrofon omylem, nebo se vždycky stalo takový levoser, ale teďka už to prostě vydám, možná i bez jakékoliv střihu, protože se mi s tím moc nechce už patlat. Celkově, když jsem natáčel jakýkoliv video, vlastně proč je i tuto? Víte co, jako to je často úplně jako useless. Maximálně sem na tuto okno, ale jinak jako nikam jinam se s tím nedostanete. To je jako třeba mi přijde nejvíc jako na hovno tlo, ten flak tady. Musím rychle přebí. Je to tady vopřu radši takhle. Tady to vopřu. Slyšíte plamenomet? Teďka třeba podle mě přijde sem nahoru a aspoň uvidíme, jak mě zabije žehem. Bo já se teďka někde mimo. Beast of Omaha normálně tady. Piči, pěkně si mě teda. Flamenwerfa, aha. Takže náš má plamenomet, jo? Ok. Ale proč prostě, proč radši se nepřijde ty dýmovnice? Haha, nice. 93. Opravdu, teďka jsem já už několik zase bitev za Němce, když jsem to furt natáčel a vždycky jsme vyhráli, tak jestli to je buď to náhoda, nebo to fakt jako, že ty jední frakci tak nadržujou, nevím. Hra nám končí, ale my si dáme ještě jednu bitvu, že ano. Máme tady krepost. A tohle ty potyčky mě vždycky bavily ze všeho nejvíc, protože ty velké mapy byly i podle mě i jako na takovou malou hru, prostě stejně jako přehnaně velký. Škoda. Byly na mě prostě moc velký. A tam je taky mega sere, tohle stavčíci berou moje kulomety, berou si navzájem zbraně, to je prostě blbost. Proč prostě ty vývojáři neudělali, aby si ty jako ty lidi vážili těch zbraní, který oni mají, chápete? Chápete, jako se tím autor chce říci, že ano? Okay. Tamhle je. A mě neutečeš, ty hajzle. Fuj. Číňan? Tak já přijde, že jako Číňani mají snad jako speciální implantát v mozku, který jim prostě jako ve hrách bere veškerou inteligenci, protože mě to jako tak jako opravdu připadá. Někdy. Říkám, že vždycky, ale někdy jo. Normálně, Beast of Omaha ze mě, že jsem skoro nikoho nezabil, ale se sákne. Další Číňan. Kam hrozně málo života. Ale tady jde přes řeku. Hajzl. Haha, ty krávo. To jsem čekal, no. Ale ty vole, to byla řežba. Fakt dobrý. Teď mě třeba jako zase na minutu bavilo, no, ale... To přejde, to vím, že to přejde. 100% to přejde. Ten bot mě jako vidí i na takovou dálku, jo? A tak to nebyl bot, sorry. Bot ten je ser.
Ty vole, jsou fakt jako kluca blízko, už to hází. Já jen tam taky hodím balíček štilhan granáté, cena žerou. Hop. A nic to nikoho nezabilo. Ale teďka jo, je úspěch. Rekrut. Že nikoho ještě nepadlo za mnou dojít a zabít mě. Posledních 50 nábojů musíme využít efektivně, takže jestli nemáme samostatné, jdeme to kropit po jednotlivých nábojích. Dobrý. Piči, mám posrandě teda. Tak jdeme přebít, ježišmarja, fuj jsem zatím. Kurva, to mi neříkej, že tady není, hele, garant. Cokoliv. Aj. No, teď máme kvůli 28 hustý. A máme stejně docela malo XPček, protože prostě jsem neobsazoval takhle, ale jakože úspěch. Dobrý to bylo. To tady je to plný Číňanů, ty vole. Pozor, další Číňan. Strak, jako, dobře, okej. Okay. Já to aspoň stáhnu obě ke straně. Dobrat. Hajzle, co si myslíš, že já tě nevidím? Běhnu tě takhle. Haha, to jsi nečekal, co? A teď už mi to zase nebaví. Ale to vy poznáte z mýho losu určitě. Že už to je zase takový ten pocit, když už jako vy jste ten to nejradši nedělal. Já celkově jako tuhle ten díl točím, no tak jako, abych to jako uzavřel, víte co? Jakože, že už asi to úplně někde hrát nebudu, leda, že bych tak chytil maximálně náladu na sebe poškozování. A veme si mýho kulometa? Neveme jo, to je hustý. Ten je dobrý teda, to je dobrý hráč to. Teďka to se ztrácíme, to ještě možná bude nějaká další hra. Takže asi se zkusím prostřílet tam dopředu a zase zaujmu moji bojovou pozici. Fuj, dobrý. Rekrut. Ježišmarja. Rekrut, ahoj. To nebude hustý. Tady postřím na kečelem. Ne, to nebyl. Jako nezlobu bych si říct, kdyby to ještě opět Američani ještě si nějaký ten bod udržel, protože teď jsem se konečně tady. Hoho. Ty krávo. Dobrý, kropíme to. Ještě tady něco uděláme. Dobrý. Ani nevím teda, kolik máme killů. Ale to už je jedno. Přátelé, děkuji, že jste se koukali na celou tuhle sérii, tuhle hry. Děkuji vám za vaši pozornost a uvidíme se u dalších her, jako je Hell Let Loose a tak podobně. Mějte se a čus.